Tam do vody, takže nedorazí, tak tomu říká, že vlastně během toho pojízdu vlastně i vece, to budeme dělat, pojedeme pro ní, aby každý viděl, že prostě jezdila s náma a byla to dobrá kamoška. To je tak zhruba všechno, co jsem chtěl říct. No? On má ten výročný 105 let. Hej kluci, takže to je ideální stav teď pro mě. Takže já teď vlastně můžu jet na Opavu a do Tramtarie. Tak. No musí ty moje technologie, nebo musí vyfotit. Vyfotit to Obě dvě ty jsou, to jakmile to je takové to zlato, černé, tak je to výročně 105, obě dvě jsou, je to 105 let, tam když se podíváš, že on má vyražené výrobní číslo, a to je limitovaná série, a tam má každý na placku z čísel, kolikát je to té série, já myslím, že se vyrábělo jenom 1000 kusů. Tam to jo, to je jo. Ale takové... Ano. Čau. Tak co, Michale? Co piješ? Spokojen zatím s výškou? Jo? Jo, že to tam drží dobře. Ne, nedíval jsem se ještě. No, to bývá na tom, no. Jsou to 16 metrů dlouhé, takže je to zvednou tramou Modřinových a 16-metrová délka je dělá zvednou tramou Modřinových. Prostě předěné litinovou spolou, tak zapasované, zadlavané do sebe a vycentrované, to je zaklinkované, ať se to nehne. Když byl slabší vítr, tak ty mezery v těch křídlách se vyplňovaly, jak to tam je to lepší vidět, jo? Prostě takovýma slabšíma deskama. Zase záleželo
podle síly větru. Ti mlynáři už tomu měli odhadnout, že když bylo vítr, tak se třeba jenom polovička zadělala, nebo když byl slabý vítr, tak celý. Nedělalo se to najednou, že by se celé to křídlo zadělalo. A ty křídla se vyplňovaly vždycky všechny 4 stejnoměrně, ať to prostě má stejnoměrný chod. Toto se říkalo, že se mlyn zapeřuje do vyplňování těch. Takže vždycky se ta jedna lopatka dala dolů do potřebného a pak se vyplnilo potřebné množství a zase další lopatka a pak mlyn se rozjel. Stávalo se někdy, že prostě třeba, je to jenom dřevo, že to dřevo třeba tak to křídlo jedno prasklo, tak se to potom udělalo tak, že se vytáhlo protější křídlo a na 2 křídla se domlela ta zakázka, co tu byla, a pak se mlyn opěnuje zanaška, protože veškeré ozlí, které se mlelo, se po těch dvojích schodách se muselo zamést a to nosili buď v putnách, anebo v pytlech, jo. No, nasypalo se do té nasypky. Co tu je? Je tu hlavně hřbet, který je napojený na ty křídla tam zvenku, na něm je načepované a přisežené velké palečné kolo, se nechat výběru. Palečné, protože má 96 zubů, které mají říkají palce, proto palečné kolo. Ty palce vypadají tak asi. Toto všechno, co jsem teď mluvil, je dubové dřevo a ty palce, ty zuby jsou vlastně z takového pružného jasanového, hadrového nebo nějakého pružného dřeva. Takže ty mlínské kameny se položily na sebe, abych se to zavedl, protože když se stávalo, že pan nás začal si nakladal na metky, a ono se přišla vysíta, měl to zavrtěné na ten brzdu, tak přes ta vysíta roztočila ten mlyn přes tu brzdu a mlyn zhodil, protože to je všechno super. Takže, už jste všichni dole. Dívejte se. No, Romské děcka. Dívejte se. Tady nám končí ten hlavní slov, který se jmenuje tatík, má v prostředku čep a na ten čep je nasazen zase 65 na 60 dubové dřevo, hlavní takový trám, který se jmenuje matka. Takže vlastně 2 hlavní trámy tatík s matkou, 2 hlavní trámy v našem mlýni. Ta matka už se natáčá s celou chaloupkou a nese celou týmu toho vrchunů na kamení, prostě všechno nese ta matka přenášet na toho tatíka. Takže tak. Já zase budu poslední. Protože spěchal za bratrancem. Je tu moc pěkně, trochu fouká, ale dneska to stálo za to, takže úplně v pohodě.